A víte co? My jsme už dneska zvítězili. Takže ještě jednou. My jsme už dneska zvítězili, protože jsme tady. Přes všechny nástrahy nepřátel, přes všechno, co na nás zkoušeli, přes veškerou cenzuru, přes akce, které proti nám i dnes plánují, o kterých budu mluvit za chvíli, tak jsme tady. My už jsme na té cestě. Takže my už vítězíme, protože cesta je cílem a ona nekončí nikdy. To, že dneska porazíme covidovou mafii a to, že ty lidi potrestáme, bude jenom jedním malým krokem na té cestě, která je nekonečná a po které půjdou naše svobodné děti a naši svobodní vnukové. Protože my stejně, jako naši dědové, otcové a pradědové, jim tu svobodu vybojujeme. Je to tak? Tady by byla vidět veleryba, co se dá dělat? Nikdo není dokonalý. Dneska jsme tady, protože oslavíme svobodu. Je to festival svobody. Ale já jsem chtěl vždycky ještě říct, že to je festival síly. Akorát jsem to tak nereklamoval, protože kdyby jsme to takto propagovali, tak by se na nás zase vrhli, že někomu vyhrožujeme. Ale je to festival svobody a naší občanské síly. Protože každý jeden z vás, jak tady stojíte, každý jeden z vás, který to teďka natáčí na Facebook, každý jeden z vás, který to vyfotí tady, pošle na Facebook, nebo e-mailem, nebo kamarádovi, tak každý jeden z vás dokázal to, že nežijeme pod stejnou tyranií, jako žijí dneska bratři a sestry Slováci, že naši policisté, kteří dneska tady pomáhají a chrání, aby tato akce proběhla naprosto v pořádku a v klidu, nemusí chodit po restauracích s čtecím zařízením a kontrolovat lidi jako dobytek, tak jako musí jejich kolegové dneska ve Francii. A i proto jsme se tady dneska sešli, protože to je naše policie. A zatímco vaším dílem bylo pozvednout Volný blok a pomoct tomu, aby nebyly přijaty zákony, které... Ano, přesně tak, ahoj! Které... Ty jsi král. Vy jste králové. Vy jste ta síla, přesně tak. Tak aby nebyly přijaty zákony, které utlačovaly nás, tak z odpovědnosti Volného bloku vůči policistům, policistkám, vojákům a vojačkám, vůči všem těm hrdinům v uniformách bude to, aby nikdy v životě nemuseli volit mezi bezdomovectvím anebo tím, že budou kontrolovat lidi jako dobytek, jako ve Francii. To je naše zodpovědnost těch, kteří budeme v politických funkcích. A já slibuju tady pánům i dámám v uniformách, i všem těm, kteří jsou mezi vámi služebně, dnes proto, aby nás chránili a pomáhli nám, tak já slibuju, že uděláme všechno proto, abyste jednoho dne neměli těžkou hlavu z toho, že se budete bát jít do práce druhý den, protože tam na vás bude čekat nějaký Mengele v bílém plášti a vy byste pro něj měli lovit lidi na ulicích. Uděláme všechno proto, abyste nemuseli chodit s čtečkami elektronických zařízení a kontrolovat, jestli jsou lidé očipovaní jako dobytek. Uděláme všechno proto, abyste mohli dělat to, kvůli čemu jste k policii a do armády vstoupili. To znamená pomáhat a chránit. Bojovat se zločinem, občas nás potrestat za to, že jedeme příliš rychle nebo špatně zaparkujeme, to my zvládneme. Ale proto, abyste mohli dělat svobodně to, kvůli čemu jste šli k policii. Já vím, že jste nikdo z vás nešel k policii proto, abyste šikanovali svobodné občany tohoto státu. A já si myslím, že v okamžiku usmíření mezi policií a občany se stane to, co je největším vítězstvím každé občanské společnosti. A to je policie, která má nejen respekt, ale i uznání a lásku občanů a policisté, kteří chápou, že občané nejsou problém. Já bych poprosil všechny, kdo to vnímají stejně, aby dnes poděkovali policistům, kteří nás chrání potleskem. A prosím zde přítomné policisty, ať už jsou v uniformách nebo v civilu, aby nemilosrdně a tvrdě
potírali jakékoliv projevy jakéhokoliv extremismu na tomto našem festivalu Svobody a síly. Prosím vás všechny, kdybyste viděli někoho, jak tady dělá něco protizákonného, něco neetického, něco špatného, abyste toho člověka ukázali, šli od něj a nechali policii, aby si dělala svou práci, protože jsou tady lidé, kteří mají tento festival radosti a svobody překazit. Jsou tady lidé, kteří jsou připraveni se poprat, jsou tady lidé, kteří jsou připraveni tady dělat gesta, která jsou v rozporu s dobrými mravy. Nebudu říkat, že jsou v rozporu se zákony, ale prostě, když by tady někdo chtěl dělat gesta, která se prováděla v Německu ve 40. letech minulého století, tak my je tady nechceme. Nechceme, a jestli to někdo máte v plánu, nebo to, jestli to někdo uděláte, tak půjdete pryč. A my vám ještě uděláme uličku, aby vás ta policie mohla odvést. Protože my víme, že to bude nasazený provokatér. A nebude to nasazený provokatér policista, bude to nasazený provokatér Dua Hamba, kteří se tak bojí našich rostoucích preferencí a vaší síly, že ty lidi mezi nás poslali. Takže pozor, jestli tady někdo ublíží nějakému dítěti, natáčejte to a okamžitě uvolněte policii místo, aby mohla na to místo přijít. Jestli se tady někdo bude prát na našem festivalu radosti a svobody a občanské síly, okamžitě to natáčejte a umožněte policii, aby zjednala pořádek. A pokud vás policie požádá, nebo možná i poprosí, abyste s nimi šli bokem a podali nějaké vysvětlení, co jste viděli, prosím vás, udělejte to. Protože jedině tak to může fungovat. My jsme dneska klidná síla. My jsme dneska klidná občanská síla, která díky tomu, že jsme se nenechali strhnout na stranu násilí, zastavili ty zákony, které ve sněmovně pro nás připravovali. Nebýt vás a vaší klidné síly a vaší disciplíny a vaší ochoty trpět a riskovat, tak už tady jsou dávno zákony, jako na Slovensku nebo ve Francii. A já vám za to moc děkuji. Jste skvělí, jste úžasní, jste perfektní. A protože Jana Wolfová, krutá to tyranka, mi vyhrožovala, že pokud budu delší než 10 minut, tak mi vypne mikrofon, tak já ukončuji toto své první vystoupení. Moc vám děkuji za to, že jste dneska přišli. Užijte si to maximálním možným způsobem. Je to festival radosti, je to festival svobody. Potom se ještě můžeme pobavit o tom, co ta svoboda znamená pro každého z nás. Ale všichni víme, že ta svoboda hlavně znamená to, že si to budeme užívat s láskou a v pohodě. A budeme veselí. A kdybychom náhodou měli nějaký problém, tak ho prostě vyřešíme pomocí klidné síly. Děkuji a užijte si to. Ahoj! Já děkuji. Tak a samozřejmě já i vám, i Lubošovi, když tento ví, slíbím, že tady rozhodně nebyl dnes naposledy, že si ho společně všichni ještě užijeme. Ale vy všichni, kteří sledujete ať už Luboše nebo posléze dění Volného bloku, tak víte, že, a zase se vrátím k těm číslům, že je to jasná dvojka, která celou dobu společně bojuje za naše práva. A že tam, kde je Luboš Volný, musí být kdo? Přesně tak, jste skvělí. A proto přichází sem k nám nahoru Marián Bojko. Já vám moc děkuju, jste úžasní, jste tady. Já jsem tak šťastný, já jsem to vyběl bez verli a bez hole. Jo, už jsem si zatančil dneska. Já prostě koukám, kolik lidí přijelo. Prostě tolik známých i neznámých tváří z celé republiky. Hlásí se nám tu maminky, babičky, dědečkové, seniori. Já jsem fakt unešený z toho, co vidím. Jo. Já jsem jenom, tak já nebudu mluvit nějak o politice, protože to slyšíte každý den, ale chtěl jsem jenom vám osvětlit, co mě motivovalo prostup do politiky. Nebyl jsem nikdy v životě jsem nebyl v žádné straně. Je fakt, že jako báňský záchranář, dělnické profese jsem většinou volil
nebo volil jedině levici a to bylo, poprvé to bylo Občanské fórum, to asi všichni, kteří jsou v důchodu, kteří volili v tom roce 90 nebo 89, já už nevím, kdy ty volby byly, hned potom saměťáku, ale pak jsem většinově volil sociální demokracii a byla doba asi dvě volební období, kdy jsem nevolil nikoho, protože nebylo koho volit. Ale v roce 2015, když vrcholila ta migrační krize, když mama Merkel pozvala ty afgánské uprchlíky, Syřany a Afgánce a nevím koho všechno do Evropy, tak jsem na vlastní oči to zažil v Budapešti, tu hrůzu těch několik tisíc muskulaturních vojáků, kteří se hrnuli do Evropy a říkal jsem si, chtělo by to něco dělat a v té době vlastně mě oslovil svým programem Tomio Okamura, ale tak jsem vstoupil do řad SPD a začali jsme něco dělat, vybudovali jsme nejúspěšnější organizaci v republice v okrese Karvina, ale bohužel víte, jak to dopadlo. A to je úplně jedno, prostě každý chybama se člověk učí a já jsem rád, že jsem to nevzdal, protože spousta lidí to vzdala. Spousta lidí to vzdala, protože už nevěděli, komu mají věřit. Ale my, když jsme s Lubošem před tím vlastně rokem a půl začali tvrdě vystupovat ve sněmovně a jet proti té vládě, tak jsme si říkali, my v tom budeme sami, protože jsme byli opravdu sami. Opravdu sami a já vám můžu říct, že koukat z té první řady do těch nenávistných očí poslanců, zejména za ANO, anebo zleva za sociální demokracii, bylo docela brutální. Já naštěstí z té pozice, bývalé pozice báňského záchranáře, jsem trochu psychicky otrlejší, takže nemusel jsem to kompenzovat tu lamorkou, jak pan Kalousek. Na druhou stranu, já ho měl docela rád, protože on, když měl 4 promile, tak mluvil rozumně většinou, jo? Takže to já bohužel nedokážu a nejsem takový rétor a nikdy nebudu jako Luboš, protože jsem přesvědčený, že v parlamentu není lepší rétor než Luboš. Takže my se mu můžeme všichni jenom přiblížit, ale teď tu máme skvělé dámy. My jsme totiž strana, která se nebojí mít vedle sebe chytřejší lidi, než jsme my. To v té bývalé mé straně neplatilo, tam ten pán se oklupoval jenom lidmi hloupějšími. O nás si to myslel taky, že jsme hloupí, ale my jsme ho trošku převezli. Takže my se vůbec nebojíme se oklopovat chytrými lidmi, chytrými děvčaty a tak, jak některé strany by nebyly schopny postavit vládu. Ahoj, holky, čau, ahoj, zdravím Liberec, úžasné. To jsou naše úžasné faninky z Liberce, já je miluju, holky, čau. Jo. A proto my se toho nebojíme, takže máme úžasné posily týmu, teďka paní inženýrku Janu Bobošíkovou, Aničku Lipovskou, taky inženýrku. A my s nima jenom porosteme. Každopádně já jsem fakt šťastný, že jste tady, protože všichni jste tu a bojujete hlavně za sebe, za své rodiny. A já jsem do té politiky šel hlavně kvůli té své rodině, protože já nevím, jestli to víte, já už jsem to někde říkal, ale můj tatínek byl z 10 dětí, obrovská, úžasná rodina, 8 bratrů a 2 sestry a já chtěl vždycky velkou rodinu. Maminka naopak je paradoxně jediná Čech, takže se to tak trošku kompenzovalo, ale já chtěl vždycky velkou rodinu. Nakonec jsme vychovali 4 syny a dceru. Před týdnem se nám narodilo 8. vnouče tady v Praze. Úžasný vnouček. Po měsíci jsem si užil rodiny včera. Opravdu 24 hodin jsem byl s dětma, s manželkou, s vnoučkem. Užil jsem si to, nabilo mě to tady brutálně. A teďka každé podání ruky, každý polibek od vás, od žen teda, neodmůžu. Každé oběti od klapu podání ruky, to je pro nás prostě živá voda. Jo, já jsem říkal, že my s Lubošem budeme bojovat do posledního dechu. Za toho, kdo to stojí. Za naše rodiny, za naše děti, za naše vnoučata. Protože oni si tu budoucnost lepší zaslouží. A my se musíme vrátit před minimálně před rok 2019, možná i dál. My bychom si chtěli vrátit až před Lisabonskou smlouvu, ale to bude záleží všechno na tom našem volebním úspěchu. Takže já ještě jednou děkuju, že jste tady.
že tady jste přišli za náma oslavit tu ten svátek svobody a demokracie a nám se na těch akcích, kdy jsme jezdili po té celé republice, přihlásilo spousta lidí, spousta šikovných lidí, úžasných lidí. A v Karlových Varech, myslím, že to bylo v Karlových Varech, nejsem si jistý, ale myslím, že ano, nám složil báseň opravdu velmi šikovný chlapec. Velmi šikovný chlapec, jmenuje se Luky a já věřím tomu, že tady ti mladí lidé jsou naši budoucnost a naše záštita do budoucnosti, naše pomoc a já bych ho chtěl uvést. Luky, pojď za náma. Jíha, tady je lidi. Přátelé, dobrý den. Já jsem chtěl vyjádřit menší poctu celému volnému bloku, panu Bojkovi, paní Bobošíkové, každému, co se snaží udělat dobro pro náš, jako pro nás, pro děti a pro vás. Takže tady je má malá úcta. Dobře. Báseň jsem pojmenoval, ať rozkvétá náš stát. Pane Volný, zařiďte nám tu mír a klid, ať je šťastný ten náš lid. Nechceme tu lháře a podvody, my chceme cítit sílu svobody. Moc se v politice nevyznám, ale jednu věc řeknu vám. Že nechceme tu komunisty, ano, ty zlí lidi potížisty. A nejsou to jen oni, co kazí naši vlast. Až budete prezident, tak to bude slast. Že se to ve dvou lépe táhne, to se přece ví. Snad pan Volný s Bojkem naší zemi uleví. Cíl je dotáhnout to daleko, o tom není žádná, ale tahle cesta je jistě zrádná. A tak mám silnou naději, že porazíme lež. Pravdo, kupředu běž. Přeji vám, pánové, ze srdce mnoho úspěchů, ať ve vás Česko najde útěchu. Děkuji. Ještě jednou řekni všem, jak se jmenuje. Luky z Varu a my vyhrajem. Musíme. Děkujeme moc za úžasná slova obou hrdinům. Já bych jenom tady chtěl zmínit ještě to, co už jsem říkal minule na Malostranském. Já když jsem tyhle ty dva chlapy viděl poprvé, tak jsem byl hrozně zvědavej, jestli ten první dojem, který jsem z nich měl z té televize, bude stejný. A když ty dva chlapy přicházeli ke mně, tak jsem viděl v první řadě dvě obrovský velký český srdce. A teprve daleko za těmi srdci šli dva politici. Takže Lubomír Volný a Marian Bojko! Mluvili jsme dosti, poprosíme Hanku, aby nám zase zaspívala. Ctí, tak já bych vám teď chtěla zaspívat písničku Můj rodný kraj, kterou pro mě napsali pan Jaromír Klempíř, už je v nebi. Býval to, kdy jsi byl, také patřil mezi výrazné tváře vedle pana Karla Gotta, protože mu psal mu písně. A Petr Rada napsal velice známou píseň, takovou hymnu, modlitbu pro Martu. A tuhle písničku napsali oba pro mě, že já jim děkuju do nebe. Bude to můj rodný kraj. Yeah.
Takže vážení přátelé, opět se na chvíli odloučím. Uslyšíme se zase za chvíli.